Zastávka Brumlovka není příliš zajímavá. To se však nedá říct o budovách, které ji obklopují. Ty jsou součástí takzvaného BB centra, budovaného od roku 1996. To se skládá z 15 nejenom kancelářských a administrativních, ale i obytných budov, společenského centra anebo základní a mateřské školy. Zdejší komplex developmentu si jako svá sídla oblíbila nejedna tuzemská pobočka velké zahraniční firmy. Příklad jmenujeme třeba Microsoft nebo O2. Na severu ho ohraničuje ulice Bárova a sahá přibližně až po budovu stojící za mnou Brumlovku, po níž se jmenuje celá oblast a tedy i zastávka. Na západě je areál vymezen ulicí 5. května, tedy magistrálou, na východě zastává stejnou funkci ulice Michelská. Ze všech staveb v okolí čiší moderní design a materiály jako železobeton, sklo a kov. Třeba budova Filadelfie, kterou vidíme v pozadí, postoupila v roce 2011 do druhého kola soutěže stavba roku, ale nakonec neuspěla. Zastávka samotná v porovnání s těmito moderními budovami trochu pokulhává. Je totiž provedena velmi jednoduše. Záliv zkonstruovaný z betonových panelů s imitací kostek, standardního sloupku a několika laviček bez přístřešku. To bylo směrem do Michle. Ve směru opačném, tedy na Budějovickou, to vypadá obdobně, jen jsou tady použity opravdové dlažební kostky a zastávka neleží ve svém vlastním zálivu, ale sdílí ho s parkujícími auty. Mezi oběma nástupišti pak stojí tato ocelová lávka, kterou můžeme, stejně jako několik přechodů na rozích budov, využít k překonání Vyskočilovy ulice. Dopravní obslužnost tady zajišťují linky 124, 118 a 170. V noci zde staví překvapivě rovněž tři linky 510, 505 a 606. Navíc fakt, že v týdnu tady vystupuje a nastupuje spousta lidí a o víkendu skoro nikdo, zapříčinuje, že v týdnu v noci a o víkendu celodenně je zastávka na znamení. K tomu navíc dopravce Arriva Praha provozuje dvě smluvní linky BB1 a BB2, které v podstatě okružně zajišťují bezplatnou přepravu mezi zdejším centrem a metrem Budějovická. Když se na to podívám kolem a kolem, Brumlovka je vcelku obyčejná zastávka, obklopená neobyčejným zhlukem moderních budov. A protože okolí ovlivňuje hodnocení, dnes to bude za téměř kulatých 49%.